Konečně napadl sníh. Pro dopravu velká komplikace, pro milovníky bílé stopy velká radost a konec čekání. Na první sněhovou nadílku zareagovala i vsetínská radnice a už v sobotu nechala připravit běžeckou stopu na několika místech. Na Vsetíně není tolik sněhu jako na Karlovicku, tak jsme nemohli využít rolby, proto jsme se dohodli společně se sdružením Vsetínsko-Hornovsacko, kteří zařídili skutr a kolega Ondra Čunek jako skutrař, takže jsme projeli stopu tady od splavu až do Ústí. A takto stopa vypadala v pondělí dopoledne, kdy mrzlo až praštělo. Kromě cyklostezky projel skútr i další možnosti pro běžkaře. V Ústí na place nebo na poli, které je po levé straně, tak tam je taková klikatá cesta pro běžkaře, takže takový tréninkový okruh. V úterý se situace díky sněžení změnila. Nás zajímalo, jestli se počítá s úpravou stopy i v dalších týdnech. Pokud situace sněhová bude, tak můžeme zkusit i rolbu, případně ještě skútr s žehličkou. Nicméně teď nás čeká počasí neúplně příznivé pro běžkaře, má snad i pršet, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. A aktuálně je situace taková, že na středu 20. ledna se plánuje úprava stopy rolbou podél cyklostezky mezi Ústím a Vsetínem.